Dobrý den, vítejte u dnešní epizody. V posledních dnech zažíváme poměrně velké horko, ale není to jenom otázka počasí, týká se to také akciových trhů, kdy ty poklesy už tady nějakou dobu jsou. A kde je to možná ještě horší, tak to jsou potom trhy kryptoměn. Momentálně máme index SP 500 na 3674 bodech a pokud to bude pokračovat tímto rychlým tempem, tak se velice brzy dostaneme na hodnoty které tu byly před covidovým propadem na jaře v roce 2020. Tady vidíte, že je to nějakých 3380 bodů. To, co je na těchto propadech to nejlepší, je fakt, že můžete nakoupit akcie těch nejlepších podniků na světě za lepší, výhodnější ceny. Což je třeba případ tady toho legendárního holdingu Berkshire Hathaway Warrena Buffetta kdy vidíme, že se nám ta cena za tu akci propadla pod 300 dolarů, teďka na současných nějakých 268, což je podle mě vynikající. To, že Warren Buffett spolu s Charlie Mangrem jsou nejlepší investoři na světě, kteří dlouhodobě dosahují ročního zhodnocení 20%, ještě neznamená, že Berkshire Hathaway existuje v nějakém váku, které eh, operuje mimo ekonomiku, to není pravda, Všechno je to propojené, samozřejmě v rámci toho jejich holdingu jsou spousty podniků z oboru manufacturingu nebo nějaké přepravy dopravy a takovéhle věci. Takže samozřejmě celá ta ekonomika a všechno to se na tom podepisuje a i investoři se k tomu potom tak staví, že to třeba odprodávají. A to je ten důvod, proč nám tady ta akce takhle vyklesala. Prostě to, že jste Warren Buffett, ještě neznamená, že jste imunní vůči nějakým propadům trhu. My se můžeme podívat na všechny aktivity, které Berkshire Hathaway prováděl během prvního kvartálu tohoto roku 2022. Máme tady odprodej akcí a také nákupy. Co se třeba dělo, tak to bylo to, že Berkshire Hathaway kompletně odprodal svoji pozici banky Wells Fargo a také farmaceutických společností Bristol Myers, Squibb a EV. Dále vymazal téměř celou pozici Verizon Communications, tady od 99%. Potom společnost Royalty Pharma, od prodej 40% Store Capital a 5% Kroger. Dále tady máme nákupy nových podniků. Je tady třeba uvedený Ally Financial, Markel Corporation, McKesson, Selanis, Paramount, Global. A třeba tu banku Wells Fargo tady vyměnil za Citigroup. Má tady také Hewlett Packard, HPQ a Occidental Petroleum. Mají tu také navyšování pozic podniků, které už vlastní, takže jako první je tady uvedený Apple. Apple během prvního kvartálu nakoupili a pokud se podíváme na graf vývoje ceny akcie, tak to bude pravděpodobně někde tady za ty hodnoty, takže tuším, že to bude tady ten propad, kdy se ten Apple dostal na nějakých 150 dolarů. Samozřejmě on nám potom vyskočil nahoru, takže další nákupy nemohli provádět. Ale předpokládám, že tedy když nám takhle ten Apple vyklesal, tak je dost možné, že ten Warren Buffett provádí další nákupy. Myslí si to spousta lidí a vůbec bych se tomu nedivil, až se nám tady objeví kvartál číslo dvě, že tam ten Apple bude znova. Posílení pozic potom proběhlo u podniků jako General Motors, RH, Liberty Media Corporation, ropného Chevron, a také tu máme Activision Blizzard. O tom už jsme vlastně mluvili. Tam Buffett provádí tu arbitráž, kdy Microsoft vlastně má v plánu ten Activision Blizzard koupit. On za něj zaplatí myslím nějakých 95 dolarů z akcí a ten Activision teďka stojí méně, takže on chce vydělat na tom rozdílu. Možná to dá nějakých 20%. A potom je tady ještě podnik Floor and Decor Holdings. Tady potom můžeme vidět veškeré ty akcie, které ten Berkshire Hathaway vlastní v tom portfoliu, jsou to tedy ty veřejně obchodované. Na prvním místě je tady Apple, vidíte, že to dominuje 42, možná 43% toho celkového portfolia. Pak tady máme Bank of America 11%, American Express 8% a 7% Chevron. Ty ostatní pozice jsou menší, pravděpodobně se s tím nějakým způsobem častěji obchoduje, uvidíme jak to všechno se bude měnit. Nezapomeňte na to, že ten Berkshire Hathaway v rámci toho svého holdingu také vlastní spoustu společností, kompletně celé, stoprocentně, takže tam jsou ty pojišťovny, nebo třeba ty vlaky Santa Fe a spousta dalších věcí, ten manufacturing, výrobní biznis a tak dále. Warren Buffett je velice známý value investor a samozřejmě s tím také drží často velkou hotovost v rámci toho svého holdingu Berkshire Hathaway. A právě pro případy, kdyby došlo k nějakému většímu propadu trhu, aby mohl zase nakupovat vynikající společnosti za výhodné ceny. Samozřejmě v rámci toho svého biznesu mají i ty pojišťovny, takže jako musí si tam nějakou tu hotovost držet pro případ, kdyby museli vyplácet nějaké škody. Ale obecně je to prostě člověk, který to tam má připravené a kdykoliv, kdy se něco děje s trhem, jako třeba právě teď, tak má právě možnost se vydat na ten trh a začít to všechno levně skupovat. Takže vidíte, že nějaké ty pohyby tady už vlastně jsou za tento první kvartál, je tady toho docela dost. No a očekávám, že toho bude podstatně víc během toho druhého kvartálu. Pro nás je tady důležitá jedna věc a to je fakt, že se nám cena akcie toho Berkshire Hathaway dostala pod ty tři stovky, tady nahoře mi to prostě přišlo dost drahé, ale teďka tady se těch 268 už je to vlastně docela dobrá cena a myslím si, že pokud máte zájem akcie Berkshire Hathaway do svého portfolia přidat, tak teďka je na to čas. Určitě můžete nějaké první kusy nakoupit. Samozřejmě nikde není psáno, že akcie se nemůže propadnout dále. Pokud se tomu stane, tak je to vynikající a vždycky se takovýto vynikající biznes vyplatí nakoupit. Nezapomeňte, že ten Warren Buffett má prostě v dlouhodobém měřítku roční zhodnocení toho Berkshire Hathaway kolem 20%, takže to je naprostá paráda vynikající investice a solidní, velmi solidní biznis. Takovým dalším podnikem, který vypadá hodně podhodnocený, tak to je potom Facebook, nebo teď už nově známý jako Meta Platforms. My samozřejmě víme, že se ta akcie hodně propadla, potom se stabilizovala, nebo se snažila stabilizovat někde kolem dvou stovky, ale s těmi propady trhů ho to stáhlo i tak dolů teďka na nějakých 163 dolarů, což vypadá jako hodně, hodně dobrá cena. Když se podíváte na ten dlouhodobý horizont, tak něco takového tady bylo naposledy v tom covidovém propadu na jaře 2020 a potom ještě někde v roce 2018 nebo 2017. Je to takový hodně dlouhodobý support se nám tady teďka vytvořil. Ten trh tady samozřejmě nejvíce vystrašila ta změna směru, kterým se ten podnik vydal vůči tomu metaverse a té virtuální realitě. Začali do toho hodně, hodně investovat, takže to ty investory znejistilo, proto to asi odprodali. Ale v poslední době to začíná vypadat, že ten Zuckerberg možná to krotí, možná, že to bylo příliš intenzivní a velké ten skok a že možná už nebudou do toho pumpovat tolik peněz jako třeba v minulém roce. Takže to by bylo možná dobré znamení, samozřejmě určitě je dobré v tom pokračovat dál, myslím si, že ten Metaverse má smysl do budoucna, ale možná nemá cenu do toho pumpovat tak moc peněz, jako to dělat do posud. Což by bylo dobré, protože Facebook zaprvé nemá žádný dlouhodobý dluh, takže je to podnik bez dluhu, no a ty peníze, které má navíc by teďka mohl využít naprosto chytře a to, že by mohl dělat zpětné odkupy akcí, protože za tyto ceny to dává zatraceně velký smysl a tady by to pro toho akcionáře byla ta nejlepší možná odměna. Známý investor Moniš Pabráj ještě před dvěmi měsíci tvrdil o Facebooku, že je to takzvaný easy double, tedy jednoduché zdvojnásobení vašich peněz. Samozřejmě nám ta akcie trošku spadla na těch 163, takže o to lepší, atraktivnější se to teďka zdá. To je tedy docela pozitivní zpráva. Každopádně to, že nějaký slavný investor mluví o nějaké akci, ještě neznamená, že byste ji automaticky měli koupit. Vždycky je dobré se s tím podnikem seznámit, abyste věděli, o co jde, jaká tam jsou rizika a jaké zhodnocení můžete očekávat. No a pokud vám to vyhovuje, samozřejmě můžete nakoupit. No a vůbec bych se nedivil tomu, kdyby prostě ten Facebook přinesl během následujících let ten dvojnásobek. Prostě si to umím představit. Uvidíme, co nám řeknou výsledky potom za druhý kvartál. Tam se může stát ledacos, mohou překvapit a ten zisk může být třeba o něco vyšší, než odhadovali investoři, takže by to klidně mohl akci vrátit někam na 180-200 dolarů. Je to možné. Ale také se může stát to, že kvůli tomu globálnímu ústupu té ekonomiky se třeba bude méně utrácet za reklamy a neopak ten zisk toho Facebooku může ještě mírně poklesnout a zase by se mohla rozjet panika, že by byl další odprodej akcí Facebooku. I když si myslím, že už jsou hodně přeprodané, takže by ten propad už nebyl tak velký, ale třeba na nějakých 150 dolarů bychom se dostat mohli. Aplikace Facebooku nebo toho Meta Platforms samozřejmě nikam nemizí, oni tady stále zůstávají, tady máme top 10 nejstahovanějších aplikací za první kvartál tohoto roku na Google Play a App Store, no a jsou tady všechny čtyři, je tady Facebook, je tady Instagram, je tady Whatsapp a je tady Messenger. V rámci tohoto videa jsem tady chtěl takhle alespoň vypíchnout tyto dva podniky, za prvé ten legendární Berkshire Hathaway Buffett Buffetta s tím, že tady se svojí nákupní cenou dostává na ty zajímavé hodnoty, kde už to má smysl určitě koupit. No a potom tady máme ten Facebook, který tady je po tom velkém propadu hodně podhodnocený a skutečně si myslím jako Moniš Pabraj, že ten double tam prostě do budoucna bude. Já se teďka snažím získat maximální množství informací o vývoji akciového trhu a ekonomiky, abych se podle toho nějakým způsobem přizpůsobil a upravil třeba svoji strategii případně všechny tyto informace vám tady předal prostřednictvím těchto videí. Bohužel mi přijde, že investiční veřejnost v posledních dnech nepropírá nic jiného než dokola kryptoměny. Bitcoin se propadl, kryptoměny jsou podvod. Vidíte, já vám to říkal, jdou na nulu, jejich vnitřní hodnota je nula, kde si, co si, blá, blá, blá. Ale mě to nezajímá, mě je to úplně ukradené, mě to úplně irituje. Já jako chápu, že se vám propadají dluhopisové trhy, akciové trhy, takže musíte si vyventilovat svoji zlost na kryptoměnách, ale bylo by dobré, kdybyste se vrátili k tomu, co děláte a zaměřovali jste se zpět na akciové trhy, na dluhopisy, na ekonomiku a tak dále. Nechte kryptoměny být, ať si dělají, co chtějí. Dostáváme se tedy k závěru dnešního videa, jenom jsem prostě v té záplavě nesmyslů okolo kryptoměn chtěl upozornit na to, že stále existují akcie špičkových podniků, které jsou hodně vyklesané a jeví se tedy velmi dobře pro investice, jako je třeba tady Facebook, nově Meta Platforms, ale také Berkshire Hathaway, legendárního investora Warrena Buffetta. Nenechte se rozptilovat nějakými blbostmi a zaměřte se na to, co je opravdu důležité a to je mít vaše portfolio postavené na kvalitních základech špičkových společnostech, top biznisech, které nakoupíte za vynikající ceny. A současná situace tomu docela nahrává. OK, ode mě je to tedy pro dnešek takto všechno. Děkuji vám za váš zájem, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a brzy se uvidíme u dalších epizod. Přeji příjemný zbytek dnešního dne a nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.